Ahoj, vítám vás u nového videa, ve kterém bych se vám chtěla pochlubit knížkama, které jsem v poslední době dostala. A začneme tím asi úplně nejlepším, a to je knížka Hry bez hranic, kterou jsem dostala od Listenu. Tuhleto knížku já už mám přečtenou a byla úplně jako skvělá, řadí se to mezi snad nejlepší knihy, které jsem letos četla. Bylo to vtipný, trendy, trefný do dnešní doby, je tam uprchlická krize, je tam Tinder, je tam veganství, jsou to takový paradoxy dnešní doby, je to vlastně jako humorné, je to psané pohledem takovýho jako lehce sarkastického člověka. Strašně se mi to líbilo, strašně moc. Ještě vám se píšu ke mně na Instagram nějakou jako lepší recenzi. Tohle je jenom přece jenom ukazovačka nových knížek, ale jo, tohle se hodně povedlo. Další dvě knížky jsem dostala v rámci a knihománie, kterou jsem i natáčela na knižní klub, takže tam si můžete prohlídnout všechny knížky, které v rámci knihománie vyšly. Já jsem si vzala tyhle dvě. A začneme Barbarou nesvatbu a jejíma momentkama. Já jsem jako faninka téhle autorky, takže jsem se na momentky jako hodně těšila. Protože jsem hnedka čapla, jakmile jsem věděla, že mají být. Jsou krásný, jsou nádherně graficky a zpracovaný. Opět jsou na takovém přírodním papíru a opět je tak jako doplněno nějakými kresbami, které už jsou pro tu tvorbu nebo pro to zpracování té nesvatbový jako typický, bych řekla. Ale tady mi to přijde lepší než v těch předchozích knížkách. Navíc je to v takovém jako papíru. Prostě celý je to jako graficky dost dobrý. No ale co graficky, je to dobrý textově, je to mnohem lepší než ty předchozí, nebo aspoň pro mě. Pro mě se tady jako Barbara nesvatbová vrací k té své původní tvorbě, kterou já mám ráda, ať už to je Život na nečisto, nebo Řízkaři, nebo tak. Tady už tak jako naráží na nejenom kamarádčiný témata, nebo jako jedna kamarádka mi povídala, já to teď se píšu do povídky / novely. Ne, tady už se to dostává i do nějaké jako osobnější roviny, podle mě jsme díky tomu té autorce jako blíž. Jsou to dvě otázky, které mě dost navrtaly, ač prostě nehledám partnera a nemám dítě a neřeším už takový jako dospělejší starší problémy, které tam teda jsou víc. Je to dobrý a docela lituju, že některý z těch povídek nejsou rozpracovaný na romány, protože by si to podle mě zasloužili. A tohle já jsem se dost užila a jako jo, tohle bylo dobrý krok. No a jedna z knih, kterou čtu, protože je to teda jako pořádný špalek, je Novej Murakami Kompturova smrt. Tohle to je podle mě zatím jeden z nejlepších Murakami, ať už to je prostě stylem, ať už to je tím tématem, což je prostě namalovat někoho bez tváře, ať už to je možná lehce tou jako zdlouhavostí s tím, že tam je jako dost jako nějaký širší popis, hodně se tam prostě jako objevuje autor, ať už ho známe, Tsuzuku Tazaki a jeho báječná léta putování takovou tou postavou, nebo právě tam jako cítit trošku taková ta Kafka na pobřeží a zároveň tam jsou i nějaké jako milostný plet, který můžeme znát, já nevím, třeba z Norského dřeva. Podle mě tady je úplně jako všechno a jo, zatím jako hodně dobrá záležitost, takže jsem hrozně ráda, že ho prostě mám. No a pak pro vás na knižní klub plánujeme speciální video z Paříže, takže doporučuji sledovat. No a dostala jsem na to nějakou literaturu, ať už klasickou, jako je Petr a Lucie. Jenom zastavme se nad tím krásným obalem toho Odeonu, jo. To je prostě krásný, úžasný minimalismus, který si nehraje absolutně na nic, na žádný zařazení do kategorie pro mladší čtenáře a prostě je to jenom hezký a minimalistický a dobrý. Nějak jako nechápu, proč by se to mělo dělat jinak. V každém případě Petr a Lucie, úžasná klasika, já už jsem ji četla, útloučká knížka, fakt jako dost dobrý k maturitě, protože to přečtete hnedka a to zákulisí a tu interpretaci zvládnete dost jednoduše u téhle knihy. Takže jo, tohle je dobrý. Potom tady mám takový jako francouzský knížky, který jsem ještě nečetla. Jedna z nich je taková jako Slaďárnička, což je Červený adresář, ale hlavní hrdinka je tam Doris, takže se v tom asi jako nějak můžu víc vidět, když mám podobný jméno. A navíc je to retrospektivní, kdy nám taková starší jako paní vypráví o své lásce v minulosti, no prostě bude to, budou do toho slzičky, bude to sladký a těším se na to, tohle je možná přesně něco, co potřebuju pro nějaké jako vypnutí, takže a zatím si to všichni chválej, takže myslím si, že to bude jako dobrý. Pak tady mám další klasiku a to je tentokrát Hemingway, Pohyblivý svátek. Já se chci jako nechat překvapit o tom, o čem tento Hemingway je a nebudu tady hrát žádnou jako hrozně vím, o čem zrovna tenhle Hemingway je. Jenom co vám jako chci ukázat je to, že opět jako
jako nádherně zpracovaný. On to prostě Odeon jako za mě umí. No a jelikož si jedu do Francie hrát na falešnou pařížanku, tak jsem dostala i knížku Falešnou pařížanku, která by právě měla nějak jako víc mapovat život tam a mělo by to být opět jako nějaké jako možná humornější a trošku jako lifestyleovější, protože to vyšlo u nakladatelství Essence, opět krásně graficky zpracované. No a já budu vlogovat a nejspíš mě tato knížka i jako v tom vlogování z té Paříže nějak pomůže, doufám. Takže se na to těším. No a pak jsem dostala takovej jako, až bych řekla, vánoční dárek, který jsem perfektně hodil do vkusu a ty knížky jsou prostě skvělý. Takže, šelma. Já jsem jí teda četla v reading copy, ale ta obálka v tom originále, no to je jako, to je dost bomba, jak se to leská, mě se to fakt líbí. A stejně jako se mi to líbilo u Inku, a tak se mi to líbí i u šelmy to a ještě takový jako i dotek tý kožišiny. No prostě je to vymakaný, jako kalibr to fakt umí. A šelma, natáčeli jsme na ní samostatný video, tady vám vyjede a je prostě dobrá, já tyhle trillery moc jako neberu, moc je nečtu, ale tohle mě fakt dost mile překvapilo a jako normálně se podepisuju po to, že to jako vřele doporučuju. Teď se dostaneme trochu víc do mojí parkety, než jsou thrillery, protože mám tady dvě nové Odeonky. A obě dvě jsou zatím podle anotace, nebo soudím, ale jako dost dobrý. Vyšlapaná čára je prostě o umělkyni, která hledá sama sebe a je to psaný takovým jako deníkovým myšlenkovým zápisem, ale jako hodně mě to oslovuje a doufám, že se v tom třeba jako najdu, že mi to vytvoří i nějakou jenom cestu, nejenom asi miliardu otázek, ale jo, tohle podle mě bude jedna z těch jako hodně dobrých Odeonek. A další Odeonka, kterou až tak moc nevídám, je restaurant The Hills, což je název místa, kde se tato kniha odehrává a je to taková ta vídeňská kavárna, ale ve Skandinávii, myslím si, že zrovna přesně jako v Norsku. Já jsem v Norsku teďkom byla, takže doufám, že to jako uvidím. A má to být o takový jako snobský kavárně, o tom kavárenském životě, který já žiju prostě, takže doufám, že tohle to bude dobrý. A jo, prostě další jako Odeonka do sbírky, že jo, co si budeme, jasno mám vždycky radost. S Odeonou mám pocit, že začínám sbírat už i tu klasiku, ajajaj. No, mám tady Virginie Woolfovou a její knížku K majáku a tuto já jsem ještě nečetla. Já jsem četla jakoby o ní nějaký texty, ale přímo tu knihu ne a teď ji potřebuju do hodiny interpretace, takže jsem hrozně ráda, že mě Evroška podporuje i vlastně jako ve studiu té literatury, kdy mi jako poskytne nebo dá mi nějakou právě knížku jako ke studiu, to je jako hodně velkorysý a hodně hezký, jako vlastně za to hrozně děkuju. A že mě jako v tomhle podporují, to je prostě super. A no, takže na tuhle to já se prostě těším. Bude to asi jako náročnější čtení, co si budem, ale aspoň ta obálka mi to bude jako hodně zpříjemňovat. No a poslední dvě jsou takový jako specialitky, kdy je vidět, že mě jako Euromédia, speciálně Radek, zná. A je to jedna do edice, kterou sbírám a jedna, která se mi jako prostě strašně trefila do mý osobnosti. Tak začneme tou, kterou sbírám, což je edice Univerzum, teď mají nově astronomii. Takže prostě další do sbírky a astronomie, hvězdy, nádhera, úžasný, opět to je prostě jako, tyhle knížky jsou, to stmavlo, sorry. Tyhle knížky jsou prostě strašně krásně zpracovaný, inteligentníma informacema, množstvím vysvětlení jako různých pojmů. A prostě podle mě to je jedna z nejkvalitnějších takových jako souhrnejch knih, které můžete sehnat na trhu jako encyklopedických. Prostě skvělý. A tohle je pro mě jako jedna sbírka, kterou já nezbírám jenom pro sebe, ale třeba potom i jako pro nějaký jako další generace, které tu moji knihovnu budou třeba dědit. Takže jsem ráda, že mám další a děkuju. No jako poslední je taková jako hodně specifická knížka, která se zaměřuje především na výtvarné umění a na galerie, což je jedno z mých hobby, chodit po výstavách, chodit po galeriích, protože mě to hodně naplňuje a obohacuje. No a v této knížce, která se jmenuje Kurátor a opět jako je hrozně hezká, máte všechny možný galerie, výstavní sály, velký prostě muzea, prostě všechno, co v Praze najdete. Takže pro mě je tohle jako úplně jasný důlist. A normálně to hodlám vzít jako od začátku a odškrtat si to, protože to
je jako super. Hrozně moc se mi to líbí, že to jako spojuje úplně všechny galerie. Neviděla jsem nic takhle jako podobného v českém prostředí. Vím, že jako v zahraničí takovýhle knížky mají, ale Češi podle mě doteďka neměli ne takhle krásnou. No, jsem z toho prostě jako unešená. A pokud rádi chodíte na výstavy nebo máte někoho, kdo se o výtvarné umění více zajímá, tak tahle knížka je prostě jako fakt skvělá. I jako velikostně krásná, i taková jako pogumovaná, má i jako mapku. Prostě je to kvalitně, perfektně udělaný. Já doufám, že jsem vás na některé z těchto knížek nalákala, odkazy na ně máte když tak dole v popisku. A pokud ne, tak doufám, že jsem vás nalákala aspoň na videa, která budou. Mějte se krásně a ahoj!